chytrý, ty poznáš řebínek, jo? No, prosím tě. Kdo že to je pankáčská slepice? No, že jí hrabe, jako jo, no to víš, že ta než aby hrabala. Ta radši čte spisovatele hrabala, ale to je dobrý, já se češu. Chce taky někdo učesat? Jo, tě udělal plešatý, jo? Tak tebe já naupíruju. Tak hele, a co tohleto, hele, co tohleto, dívej se, co tohleto? To je ono. A na moji hlavu také to patří, jo? Z boku takhle, jo? Takhle to mám dát, jako jo? Sem jdete jako biskup, jako takhle, jo? No výborně, hele, tak si zatleskejte a teď poprosím pány zvukaře, dáme tam Díza Boys. Dáme tam Díza Boys a já řeknu. A všichni jdeme dolů, protože budeme zpívat. A nebo zůstaňte tady nahoře. To je možný taky. Tak pojďte se postavit a půjdeme takhle čelem k divákům, čelem vašim rodičům a s kým jste tady. Taky mimo jiné musím říct, že vy děti, zatleskejte rodičům, já vám řeknu proč. Tleskejte jim hodně. Protože představte si, že oni jsou tak skvělí, že s vámi sem přišli. Představte si, že oni mají takovou moc, že kdyby řekli ne, tak se nikam nejde. A takhle máte skvělý rodiče, tak vy jste teďkon vy děti jim poděkovali. Tak a připravte si foťáci, že jo? A tady kdo bude chtít, tak hele, dávejte mi pozor tady. Takhle dáme ručičku a vytrčíme ji nahoru a zavoláme ahoj. Hele, musíme zavolat hodně, jo, pojďte. Ručička, ahoj! Výborně, máme to naskoušený, já budu zpívat. Teď jenom taková vsuvka pro někoho, koho to zajímá. Naspíval jsem tuhle písničku s Ivo Pešákem. Ivo Pešák už může být jenom zbeden, protože už je tam nahoře. A slova jsme si napsali sami a muziku napsal Jindřich Parma. To je ten, co napsal třeba Mumulent. Tak je to taková naše hitovka, kdo by chtěli vidět na YouTube, tak když si dá Díza Boys dohromady, Díza, český, boys, anglicky.cz, tak už to tam vidělo přes 6 milionů lidí. Tak, je to 9, nejdřív vyjedeme šavly a pak to pustíme, protože já tam zpívám hned ze začátku. Jak můžete, tak to pustíme. Nekecá, když říkám, to má krásný den, protože žijete v Kadani, nebo jste tady zrovna, jo? Cože to má? A teď budeme trošku se pohupovat, pojďte. Hej! Nekecá, když říkám, to má. Tak ať se přizná, cože to má. A ty, co jsou na jevišti, mávají do hlediště. Tak máváme na všechny hodný lidi. A teď sválně, jak se pozná, že jsou hodný lidi, mávají na nás. Vám pozor, připravíme se, budeme zpívat ahoj. Ahoj, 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 co to vidí, že zase zlí, ještě jednou ahoj, pojďte. Ahoj, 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 zase zlí, tak co to, ještě jednou ahoj, pojď na hlas. Ahoj, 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 co to vidí, že zase zlí, a ještě jednou ahoj, pojďte. Ahoj, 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 zase slídí, tak co to, a teď se budeme houpat jako medvědi. Hej! Nekecá, když říkám, to máš, mi ho sám. Co to má. Nekecá, když říkám, to má, houpejte si, tancujte, rozjejte to. Tak ať se přizná, cože to má. Já jdu ještě k vám, abyste to mohli fotit. A máváme na český hodný lidi. Kde jsou hodný lidi? Ano, jede hodných lidí, to je nádhera. To je radost se na vás dívat, když se usmíváte a když máte dobrou náladu. Vidíte to, jak máte bezvadný město Kadaň, který pro vás připravují takový velký krásný věci.
A připravíme se, budeme zase zpívat ahoj pořádně na hlas, už to znáte, jo? Pozor. Ahoj, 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 co to vidí, že zase slídí, ještě jednou ahoj, pojďte. Ahoj, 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 zase slídí, tak co to vidí, a ještě jednou ahoj, pojď na hlas. Ahoj, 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 co to vidí, že zase slídí, ahoj, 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 zase slídí, tak co to vidí, a skáčeme, hezky skáčeme, pojďte skákat. Nekecá, ti říkám, tak ať se přizná, cože to má, co to má, má krásný den. Hej! Nekecá, ti říkám, to má, tak ať se přizná, cože to má. A Ivo Pešák sám, a vy tancujte. Tak ať se přizná, cože to má. A naposledy nekecá, a budeme se loučit. Nekecá, ti říkám, to má to, a zapískejte, zaječte. Uj! A ještě dám poslední píseň, jdeme všichni dolů a uděláme hada. Jo, počkejte, co jste na jevišti, pojďte si tady vzít časopis. Každý jeden, jo, každý jeden, nepoperte se. A já, pojď, jdi si tam, pro časopis. Jdi, tady na zemi. Tak a jdeme dolů a uděláme hada, jo. Kdo chce ještě časopis? Tak a jdeme dolů. Já poprosím připravit číslo 11. O maličké pomůžu. Tak, já budu dělat mašinku a potřebuju za sebou vagonky. Hezky takový dlouhý vlak uděláme. Nádherný. Co budete dělat vy, madam? Co budete dělat vy? Pojďte, takový dlouhý vlak uděláme, hezky vagónek za vagónkem. Dospělí by třeba mohli udělat tunel. Tady v Kadani jsem ještě nikdy nikoho nevytuneloval. Nebo křoví tady můžete dělat, že jo? Hele děti, kdo bude dělat jídelňák? Já bych si skočil pro něco tam potom. Ty budeš dělat spací vagónu, to je výborný. Někdo by mohl dělat průvodčí. Tak, opět písnička z desky Díza Boys, opět Ivo Pešák, opět já, opět Jindřich Parma a opět slova Ivo i já. Jsme si napsali sami. Jak dělá vláček, když jede do tunelu? Písnička je akorát v jedné věci taková trochu nemravná, je to v názvu, jmenuje se Nudistická pláž, ale to je maximum, co tam je nemravnýho. Tak, to vydržíme. Tak popojedeme, tak jedeme tu 11. Budete mě fotit, jo? Ale já vidím svůj vlastní konec. To je docela dobrý. Máváme pořád taky z vlaku, že jo? Já ráno stávám a z okna jí mávám. Hele, Magor frajer. A jedeme, jo? Já ráno vstávám a z okna jí mávám. No ahoj, jak se máš? Co když půjdem na nudistickou pláž? Nahatý, jsou tam ženský a taky. A pojďte, no ahoj, jak se máš, co když půjdem? Co když půjdem na nudistickou pláž? Nahatý,
ženský a taky chlapi. My jsme s Ivo Pešákem ty slova napsali tak, i když tu píseň neznáte, abyste si ji rovnou mohli zpívat. Není žádný umění napsat filozofický text, který mu nikdo nerozumí. Je umění napsat píseň, kterou si hned můžete zpívat. Takže no ahoj, jak se máš, pojď se mnou na nudistickou pláž. Jednoduchý. Já nejdřív potom odevřu okno a pak do toho jdeme. Já ráno vstávám a skouknají mávám. Nepůjdete se mnou na nudistickou, já bych to nejel. Ivo šel vždycky teda, jo? To taky bylo, taky charola. Ale jak odevřu okno, tak zpíváme, jo? No ahoj, jak se máš? Já ráno vstávám a skouknají. A jedeme podě. No ahoj, jak se máš? Co když půjdem na nudistickou pláž? Na Hadí, jsou tam Už máme tunel. no ahoj, jak se máš? Je to jo? Když půjdem na nudistickou pláž, na Hadí, jsou tam ženský a taky chlapi. No ahoj, A máváme, když netleskám, tak aspoň mávám. A jak odevřu okno, jdeme do toho, jo? No ahoj, jak se máš, půjdeme spolu na nudistickou. já ráno stávám a skouknají mávám. No ahoj, jak se máš? Co když půjdem na nudistickou pláž? Ivo Pešák sám. A všichni, no ahoj, pojďte. No ahoj, jak se máš? Tady krásky. Jdem na nudistickou. Paní, rozkročte se, my podejdeme. Jsou tam ženský a taky chlapi. No ahoj, jak se máš? Co když půjdem na nudistickou pláž? Na Hadí, jsou tam ženský a taky chlapi. No ahoj, jak se máš? Co když půjdem na nudistickou pláž? Přijeli jste do stanice Kadaň, zde vlak svoji jízdu končí. Odpojte se od vagónku, od mašinky a polichtáme se pod paždí, takhle polichtáme se všichni se tady polichtáme. A pak se polichtáme tak... Sebe lechtej. To byl vtip, promiň, jestli to nebyl šok pro ní. Polichtejte se na nose a polichtejte kamarády vedle sebe. Polichtejte mámu, tátu, táta, nebo máma polichtá tátu a táta sousedku. Mohla byste mi taky lechtat, nebo ne? To je dobrý. A je tady vyzvaná nálada. Nabil jsem dojmu, že jste nejlepší děti na celém světě a že si to ode dneška můžete říkat do svých nejdelších dětských životů. Jestli pak víte, kdy končí dětský život a začíná život dospělého člověka. Ano, ale já vám řeknu jednu filozofii. Dětský život končí tehdy, když dítě uvidí křivdu a nezasáhne. Jak by bylo krásné, kdyby jsme byli celý život dětma, aby jsme ty křivdy, které se dějou, vyhnali z našich životů. A teď opravdu nahlas zavoláme, jsme nejlepší děti na celém světě. Dávej pozor tady, dávej pozor, pak propadneš kvůli tomu. Jsme nejlepší děti na celém světě. Nahlas hezky, jo? Vy taky všichni, i dospělí můžou pomáhat. Jsme nejlepší... Ještě jednou, prosím. Jsme nejlepší děti na celém světě. Já vám děkuju. Loučím se s vámi, bylo to moc hezký. Doma to nemůžu vyprávět, protože by mě záviděli. Jak jste skvělí. Ať vám tahle dobrá nálada vydrží co nejdéle. Doporučuji dneska nezapínat televizi a uvidíte, jaký budete mít dneska bezvadný večer. Děkuju. Martine. Tak ještě jednou vás poprosím o potlesk, ale tentokrát ne pro vás, ale pro upíra. Hele, a už je zase zpátky na jevišti. Tak. A my pojedeme dál? Pojedeme dál.
Možná jste si všimli, že už v průběhu vystoupení se tamhle objevilo cosi barevného, pestrobarevného. A vy si teď budete moct s divadelní společností Divadlo v pytli, které sídlí v hrobu, jak už jsem říkal, ale nebojte, to není takový ten hrob, ta jáma, to je hrob u Litvínova, to je taková malá obec, kde se rodí talentovaní lidi a tihleti lidi talentovaní vám teď ukážou a předvedou, jaký to je cestovat kolem světa. Dozvíte se, užijete si a na malou chvíli se s vás stanou cestovatelé. Já vám nebudu prozrazovat víc, od toho jsou tady tihle